Nemusíš domů, mamo? Já jsem tady doma. A co tvý rodiče, kde jsou? Nemám nikoho. Ale někdo se o tebe přece musel starat. Nemáme tam pedagogického domova? Ne, je to rodině. Jsem tam jednou byla. A už se asi nechceš vrátit, co? Ne. Na okne měli mříže a byli nás každý den. Úplně zbytečně. Rozumím. Tak dobře, mamo, ale jsi ještě malá holčička a někdo se o tebe musí starat. No, možná by se našlo místečko u někoho z nás, to se ví. Všichni máme málo místa a hodně dětí, ale na jedné holčičce navíc už nezáleží. Co na to říkáš? Jste moc hodný, děkuju. Ale nešlo by, abych mohla bydlet tady. Tak dobře, mamo, můžeš tady zůstat. Je, děkuji vám. Ty už mi nikdy nechoď na oči! Neboj se, do toho tvého fajzlu už nikdy nevlezu. Tak fajzlu jo, a kdo se tam každý den požral jak hovado, co? Hovado? A kdo tam se mnou chlastal po zavíračce? Vždycky se jde pod stolem. No tak, nehádejte se. Slyšeli jste už o mamo? Taky jsem u ní byla a pomohla mi. Umí lidem naslouchat a oni pak sami přijdou na to, co je trápí. Zajděte za ním, třeba pomůže i vám. Aspoň se ukáže, kdo má pravdu. Dobře. Odcházím, Nino. S tebou se nedá vůbec mluvit. Jen cítí. S takovou nánou se stejně nikdy neusmíš. Cože? Řekni to ještě jednou. Na, no. A klidně ti to řeknu. Všichni se tě bojí, ale já ne. A klidně si mě za to zabí. Stejně jsi o tou ženou pokusila. To byla taková nehoda. Nehoda? Já proletěla skleněnými dveřmi a skončila několik dní v nemocnici. No to už byla tvoje nešikovnost. Nešikovnost? Podvod to byl. Podvod? A o co šlo? No, to bylo tak. Já jsem si pořídila kuchařku od pana Polorajka a Nina za mnou Nikola za mnou přišla, že by tedy chtěla. Tak já, že za 500 korun čili klidně dám. Chápeš, mamo, za 500? Ty jsi moc dobře věděla, že v té kuchařce je jeho podpis a že ti vynese mnohem ale více. Ale o nic víc a o nic méně než stála ta kuchařka. Aha. No, vlastně hádáme se tu jen kvůli chloupeknu. Kvůli hloupé knížce. Jestli chceš, tak ať ji vrátím. Ne, už jsme si na to plácli. Mamo, musíme jít. Tak děkuji, mamo. Přijde. No a přece si můžeme hrát i bez mamo. No tak
dobře, ale na co? Nevím, prostě si na něco budeme hrát. Na něco to je jako na nic, tak řekněte někdo, na co si budeme hrát. Já mám nápad. Budeme si hrát na to, jakože celý amfiteátr je velká námořní loď a my se jako plavíme do neznámých moří. Kapitán, budu já, ty budeš důstojník, no a ty budeš profesor. Ale jako profesor přírodní vědy. A ostatní budou námořníci. Kalekule, kapitán, budu já. Já nechci být námořník, já chci být mořská víla. Ne, mořská víla budu já. Já jsem to vymyslel. Dobrý lovče, prosím. Já ne, můžu být všechny mořské. Plouváme do nejnebezpečnějších vod, odtud se ještě nikdy nikdo nevrátil. Tak dávejte všichni bacha, jinak nás ta bouře, co tu řádí, rozmašíruje na kaši. Nebojte se, do nemanu. Jste první důstojník na nejlépe vybavené lodi světa. Kapitáne, to mi naprosto přeskočilo, ale to přímo takhle vidím obrovský tajfun. To je, se nazývá šumy šumy gumy, ale jste. Promiňte, ale mohl byste nám to objasnit trochu blíže? Jsme jenom námořníci. Nechte profesory na pokoj, ať se dostane do svých. Co navrhujete, profesore? My jsme ho přijeli zničit, tak poraďte, jak ho přimět, aby se, aby se vrtidlo zastavilo. Jenomže to právě nevím. Věda ještě neměla možnost, aby to prozkoumala. Ale... Malupa, malupa! Osi to sama! Evany sám palilo běta! Baba, ludy nemá, to jenom si jim tu věda nemala, ba. Jára, oj, oj! Cože? Co říkala? Naše domorodá původkyně Mamosan říká, že v jejím národě se traduje nějaká velmi stará píseň, která dokáže věčný daleko uspat. Ovšem pouze v případě, že se někdo pokusí představovat do hodnotu bouře. Ukolebavka a tajfun k smíchu. Pane profesor, co vy o tom soudíte? Bylo by něco takového možné? Nesmí mít žádné předsudky. Řešící domorodého obyvatelstva se velmi často skrývá pravdivé jádro. Třeba existují tónové vibrace, které šumy šumy gumy elastikum ovlivňují. A co to teda zkusí? Jaké je pak dlouhé řeči? Řekněte. Malumba, ty by ojsadal hona hona babadu. A
zdravím tě, momo. Tak co, už jsi všechno zametl? No, dobře, já jdu to ukladit. Víš, momo, ono to je to tak. Někdy máš tu ulici před sebou dlouhou a jako bez konce a myslíš si, že to nikdy nezameteš, ale pak začneš pospíchat stále víc a víc a to je to, co dělat nesmíš. Nesmíš si představit tu celou ulici, ale jen ten další krok, protože když potom zvedneš hlavu, zjistíš, že to vůbec neobývá a to potom takhle nejde. Musíš jen ten další krok, jen příští máknutí koštětem, jen taková práce za něco stojí a to taky tě potom pobaví. No, to máš asi pravdu, Pepo. Víš, mamo, ty jsi jediná, kdo mi rozumí. Ostatní mají za starého blázna, ale ty... Vážení na všemic, právě vstupujeme do míst. Někteří z vás myslí, že je amfiteátr. Ale ve skutečnosti to tak není. Ve skutečnosti. Tady tyto prostory postavila císařovna Trmácie za dob, když sváděla kruté boje s kmenem Citerů. Vlastně během těchto dob, když sváděla s tímto kmenem kruté boje, tak se rozhodla, že tuto říši Citerů naprosto zničí a císaře Xaxa Traxoluse, který tenkrát vládnu, tak ponoří. A tedy ona se rozhodla ji zničit, ovšem pod podmínkou, že jí císař Xaxa Traxolus daruje jejich zlatou rybičku. A tak on tedy císař Xaxa Traxolus se rozhodl, že jejímu návrhu vyhoví. Takže vlastně jí poslal tu zlatou rybičku, tedy to nebyla zlatá rybička, bylo to velrybí mládě a nakonec jí ho poslal po zvracené míse. No, císařovna nakonec velrybí mládě dostala a těšila se veliké hromadě zlata, které těšila, že bude z něho těžit. No a nakonec císařovna tedy se o něho starala, tak ho nejdříve pěkně vykrmovala, tak ho nejdříve přesunula z té polívkové mísy, ho přesunula do takové větší vany. No a nakonec ho přesunula do takového většího bazénu. No a vlastně úplně nakonec ho přesunula tady do tohoto obřího, mega obřího bazénu. V něhož troskách se právě nachází. Touto stavbou se totiž císařovna Xaxa Traxolusovna zadlužila natolik, že císař nakonec její říši úplně zlikvidoval. No a to by byl vlastně konec této smutné historie. Máte nějaké otázky? A prosím vás, když já tak jsem na Xaxa Traxolusova? No to je jasné, císařovna Xaxa Traxolusova žila za dob slavného filozofa Nojose staršího. Ještě nějaké další otázky? Dobrá tedy, tak pokud nemáte další otázky, tak vám tedy děkuji za pozornost. Ty si vymýšlíš, Gigi. Když mě něco nebaví vyprávět dvakrát stejně, je to nuda. Stejně slyšeli to, co chtěli slyšet. A navíc se jim nic nestalo. Ale to není pravda. Pravda, jak můžeš vědět, co je pravda? Jak můžeš vědět, co se tady stalo před tisíci nebo dvěmi tisíci lety? Víš to snad? To nevím. Tak jak potom můžeš říct, že moje vyprávění nejsou pravdivá? Třeba se to událo přesně tak. A já jsem potom mluvil čistou pravdu. A já ti říkám, jednou mi ty moje vymysly přinesou velké bohatství. Jak? No to ještě nevím. Ale na něco určitě přijdu. Čes. Ale stejně radši vypravuj tobě, momo. Já vím, a já to zase ráda poslouchám. Povíš mi zase nějakou pohádku. Ne, dneska ne. Až zítra. A o čem bude? Bude o princi Girolamovi a o tom, jak se zamiluje do princezny Momo, ale špatným kouzlem na sebe zapomenou a pak se setkají nakonec na tady tomhletom světě. Ale nepoznávají se, takže je to smutné. Tak jo, budu se těšit, na očiči. Ahoj.
Kubíka! Kuba! Postaje! Je pík! Ať se máme tu našu! Kubo! Fé! Tu našu kozičku! Je! A! Kuba to líko! Otravní zákazníci, líní kuchaři. Já už prostě na to nemám, já chtěla v životě něco dokázat, něco velkého udělat, prostě něco. Každý den. Já to samé, pro. Dobrý den, přejete si něco? Asi ne, když vidím, že zde čekujete naše výborné pivo Radegast. Výborné oskarské pivo. Mimochodem, přicházím z ústavu pro úspory času. Jsem agent BLV lomeno 32 lomeno D. Těší mě. Je nám známo, že máte zájem ukládat své úspory do naší banky. Já novinka, nevěděla jsem, že taková instituce existuje. Tak teď už to víte. Jste doufám paní Nina, majitelka této té restaurace? Ano, restaurace, jsem to já. Výborně. Strpení chviličku. Podívejte se, milá paní Nina. Celý život promrháte s otravnými zákazníky a línými kuchaři. Agente, proveďte prosím vás paní Ninu mým výkladem. Zajisté. Pan to mimicky? Může být. Až umřete, bude to zrovna tak, jako byste nikdy nežila. Byla byste někdo úplně jiný, kdyby vám zbýval čas na opravdový život. No, zrovna se na to myslela. Tak vidíte. Na to, co chcete dělat, si musíte čas ušetřit. Vím, ale mrháte zcela nezodpovědným způsobem. Dokážu vám to pomocí nepatrného výpočtu. Minuta má 60 vteřin a hodina 60 minut. Stačíte mě sledovat? Ale samozřejmě. 60x 60 je 3600. To znamená, že hodina má 3600 vteřin, den má 24 hodin, což je 86400 vteřin. Rok má, jak je známo, 365 dní. To dělá celkem 31 536 000 vteřin. Jak dlouho myslíte, že budete žít? No, chtěla bych tedy dát dobu, že tak 70 nebo 80 let. Dobře. Uvažujeme z opatrností pouhých 70 let. To máme tedy 31 536 000 krát 70, což dává 2 miliardy 207 milionů 520 000 vteřin. Tato suma je jmění, s nímž můžete podle svého nakládat. Taková suma už něco znamená, že ano? Ano. Ale počítejme dál. Kolik je vám let? No, 42. Jak dlouho v noci spíte? 42 let, 8 hodin spánku denně. To dává sumu 441 milionů 504 tisíc vteřin. Tuto částku můžeme považovat za ztracenou. Kolik času musíte obětovat denně práci? No, taky tak 8 hodin. V tom případě musíme ještě jednou tutéž sumu připsat do sloupce ztrát. Dále ztrácíte určitý čas také tím, že musíte jíst. Kolik času potřebujete denně k jídlu? Myslím, že ubíráte, ale dál. Žijete sama s matkou. Denně se jí věnujete plnou hodinu. Přesně řečeno, sedíte u ní a povídáte si s ní, ačkoliv je hluchá a skoro vás neslyší. Jde o promrhaný čas, který představuje 55 milionů 188 tisíc vteřin. A stejnou sumu ztrácíte, protože za ní děláte část prací v domácnosti. Zbytečně chováte andulku. Peče o ní vás denně připravuje o čtvrt hodiny, což je přepočteno 13 797 000 vteřin. Nepřerušujte mě. Dále je nám známo, že chodíte jednou týdně do kina, jednou týdně do pěveckého spolku, po večerech se tady scházíte s přáteli, nebo dokonce někdy čtete knihu. Abychom to zkrátili, paní Nino, ubíjíte čas nad neužitečnými věcmi, a to přibližně každý den 3,5 hodiny, což činí 193 milionů 158 tisíc. Co pak? Je vám nevolno? Ne, to je v pořádku. Už budeme hotovi, nebojte se. Když k tomu ještě připočteme, že máte ve zvyku
Každý večer, než jdete spát, sedět u okna a přebírat v hlavě celý den, máme tu ještě jednu položku. 13 milionů 797 tisíc vteřin. A teď se podíváme, kolik vám ještě vůbec zbývá. 1 miliarda 324 milionů 512 tisíc vteřin je čas, který jste až po dnešní den nenávratně ztratil. Co tomu říkáte, paní Nino? No, to je teda konce mého života. Je to tak. Ztráta už představuje víc než polovinu vašeho původního jmění, paní Nino. Ale teď se ještě přesvědčíme, co vám zbylo k dobru z vašich 42 let. Jak víte, jeden rok má 31 milionů 536 tisíc vteřin. Násobeno 42 dává 1 miliardu 324 milionů 512 tisíc vteřin. Celkem tedy 0 vteřin. No ale tak už to dál nejde. Měla byste začít šetřit. Tak například, kdybyste začala šetřit již před 20 lety a šetřila za den pouze 1 hodinu, patřilo by vám dneska 26 milionů 280 tisíc vteřin. Při úspoře 2 hodin denně by to samozřejmě činilo dvojnásobek, tedy 52 miliony 560 tisíc. A řekněte sama, paní Nino, co jsou dvě takhle kratinké mizerné hodiny ve srovnání s takovou sumou? Nic. Tak vidíte. A to ještě nevíte, že náš ústav dává dlouhodobým střadatelům 100% úrok, takže od nás dostanete dvojnásobek času. Co vypadá jako skvělá nabídka? Pokud tedy od nynějška chcete šetřit čas, musíte rychleji pracovat, odstranit vše, co vás okrádá o čas, dodat Andulku, matce věnovat jen půl hodiny, a nebo jí rovnou poslat do domova důchodců. Dobře, to všechno můžu udělat. Ale co s tím časem, mamo, s tím si nelámte hlavu. To už ústav zařídí. Buďte ujištěna, že nám neunikne ani vteřinka z vašeho našetřeného času. Uvidíte sama, že žádný volný čas už vám nezbude. Dobře, spolehám tady na vás. Výborně, paní Nino. Blahopřeji vám, právě jste se stala moderní ženou. Ha. Čím dál tím mý, poslouchá, když vypravuju. Něco se děje. Ale co? Je to toho pravda, ne, to se sebe blíží. Ale co to je? No, asi si nedobrá vyvět a kašleme na to. Dospělí zapomínají, ale děcka chodí za mamou čím dál tím víc. No to opravdu právě, že oni chodí taky v toho, co to budou. No, spíš asi si lidé hledají nějak do toho místě, že nevím, bylo této. Říkáš právě něco? Jo, vyprávěj nám, prosím. Ne, dneska ne, já na to nemám náladu. Raději mi vyprávějte vy, jo. Tak, o vás. O vaší rodině. A co děláte? Třeba my teď máme nové auto. Naši ho pořád my, když mají čas. No a já nemůžu pomáhat. Já se můžu chodit pořád do kina. Rodiče mi dají peněz, kolik chci. Jen abych se zabavila, protože na mě nemají čas. Ale já se takhle nechci bavit, pokudím se. To já mám pro nás zase spoustu dědiče s pohádkami. Může se na ně dívat kdykoliv jen chci. Dřív mi se tedy právě pohádky tady. Nebylo se mi dobře. Ale dnes už není doma, nebo nemá na mě čas. No a co maminka? To je to stejné. Jo, tak jako u nás. A já mám ale teď vyšší kapesná. To známe, dávaj dětem kapesné, aby se jich zbavili. Ale už nás nemají rádi, jenže sebe taky ne. To není pravda, ten mi koupil nový dotykač, byl strašně drahý. Tak to je to důkaz lásky, nebo ne? Hlavně prosím tě, nebuď. Kašleme na to. Žebe tam nevyště chodili lidé k moře, aby naslouchala jejich svěrům a zapomněli na sami sebe. A nebo chodili za mnou, aby na sebe zapomněli.
A teď tvrdí, že na takové věci nemají čas. Ale pro koho a co teď mají čas? Je toto asi nějaká choroba. No jo, a proti nějaké chorobě musíme něco dělat. Půjdu za svými přáteli a zeptám si. Půjdu za Nino, to je dobrý nápad. Pravý nový kořist, tady svůj komplet,
Kryžařská kombinéza, pyžamo, pyžamo, šupány. Ještě jedny šatky? A tady ještě další. Tak co? S tím už si vyhraješ, ne? Ale za pár dní tě to stejně pomrzí. Nemám pravdu. Nevadí. Dokonalá faninka potřebuje mnoho dalších věcí. Co třeba tady? Dámská kabelka z pravé ledí kůže. S malinkou těkou. Foťák, tablet, revolver, pochopitelně funkční. Co třeba nádavek, hodinky, náušnice, další revolver, nebo tady kloboučky. Tak vidíš, je to docela jednoduché. Musíš mít pořád víc věcí, pak už se nikdy nebude. A třeba si říká, že jednoho dne má panenka bude všechny tyto věci. A to by bude dlouhá chvíle. Žádný strach. Na tento případ máme hodinu v horném stroji. A tady má několik kamarádek. Je to jedno. Musíš pořád něco chtít. Stále zbývá něco, co si můžeš přát. Tak co? Už si pochopila, jak si můžeš se svojí panenkou dát? Pochopila. Se přáteli již teď nebudeš potřebovat. Teď budeš mít zábavy, kolik budeš mít. Samozřejmě, pokud budeš tím, daruji ti. Daruji ti to všechno, ale pěkně jedno po druhé. Nechci za to samozřejmě vůbec nic. Máš jenom jeden úkol. Hrát si s panenkou tak, jak jsem ti to právě naučil. Své přátelé, jak už jsem říkal, nebudeš potřebovat, ale teď budeš mít tolik rozptýlení, že nebudeš vědět, co se svým časem. Tak přesně to si přeješ, je to tak. Přeješ si dokonalou panenku, mimo. Ještě nejsi spokojená? Ach, vy dnešní děti, vy jste ale náročné. Můžeš mi prosím tě říct si, co ti na dokonalé panence může ještě chybět? Já myslím, že mi nikdo nemůže mít rád. Na tom přece vůbec nezáleží. Ale já mám svou přátelé ráda. Tak podívej, malička, myslím, že se budeme muset trochu promít. Aby jsi konečně pochopila, jak to v životě chodí. Jmenuješ se Momo, je to tak? Podívej, Momo, to jediné na čem v životě záleží, je to, aby se někam dotáhla. Aby si něco získala, aby si něco měla. Ten, kdo to dotáhne dál než ti ostatní, tomu všechno samozpadne do klína. Láska, ústa, přátelství. Říkáš, že máš ráda své přátelé. Podívejme se ale na to věc. Co mají tvý přátelé z toho, že existuješ? Pomáhají snad tvá existence nějak ušetřit jejich čas? Jenom je zdržuješ. Zkrátka, škodíš svým přátelům už jenom tím, že existuješ. To je, jak říkáš, nikdy chodová. Proto budeme bdít nad tvými přáteli, aby je nechala na pokoji. My jsme jich praví přátelé, chceme, aby to někam dotáhli. My a vědí z Ústavu pro historii času. Myslím, to jste dobře. S Ústavem nejsou, že? Ale co pak tebe nemá nikdo rád? No, musím se přiznat, že někoho takového jsem opravdu ještě nepotkal. To ne. Kdyby takových bylo víc, mohli bychom náš Ústav jednou zavřít. Chápej, musíme zůstat nepoznání. Nikdo nesmí vědět, že tu jsme. Co děláme? Nikdo si na setkání s náma nepamatuje. Jen tak můžeme lidem krásný jejich čas. Je to prosté. Všechny čas, co si lidem zašetří, je ztracen. Nic si ho přivlastní. Potřebujeme ho, protože jinak bychom trpěli hlady. Potřebujeme ho čím dál tím víc, protože i nás je čím dál tím víc. Co to bylo? Mluvil jsem nesmysly. Ty jsi vyzvídala, Momo? Musíš zapomenout, že jsme spolu mluvili. Rozumíš? Musíš zapomenout na to, že existujeme. Musíš! Není! Pepo! Ano! Mimo! Pepo, stalo se mě něco zdravého! Poslouchej! Že
Tak, a teď už víte všecko. Momo, přišla naše velká hodina. Ty jsi objevila své tajemství, o kterém nikdo nevěděl. Musíme zachránit celé město. Ale jak to uděláme? Co já mi dělám? Jak to město zachráníme? No to ještě ne. Ale na něco určitě přijdeme. Hlavně kdo musíme všechno překazit. Nebo se bojíš? Jo, bojím. Všichni muži nejsou obyčejní lidé. Je z nich ukrutná zima a jestli jich bude hodně, bude to nebezpečné. Ale prosím tě, zbytečně se bojíš. Už vím. Budeme hledat ten jejich barák pro ústavu času. Musí to být v nějaké budově. V nějaké zajímavé budově. A já tam vlítnu a zažnu. Vydejte nám ukradený čas! A nemělo by nás být více? To máš pravdu. Tak jo, dobře, uděláme to následovně. Řekneme to všem a přes děcka to pošleme dál. A srazíme se tady zítra ven. Dobře, díky, že jdeš do toho se mnou. Jo, není tak? Pojď. Musíme dobře uvažit to, co uděláme, protože je to tam babáda do Lotnicu. Musíme jít do osadu, do bezpečí. Ale prosím tě, pojď až si zbytečné starosti. Bude nás hodně a tak nám všem nic nehrozí. Ty tomu nevěříš. Věříš, nevěříš. To je jako pravda a vymysl. Ty jsi Pepo, člověk bez fantazie. A celý svět je jeden velký příběh a my v něm musíme hrát. Vím, že je to těžké, ale my do něho musíme zapojit svoji fantazii. A to ty bohužel nemůžeš. Tak jo, teď už víte všechno, děti. Teď se musíme poradit, co udělat. Čím dál tím víc lidí, má čím dál tím méně času. A proč? Protože čas lidem krande hledá zlodějů. A proto je musíme teď zastavit. Proto jsme vás tady zvolali. Když nám pomůžete, přemůžeme to strašit do nás dva. Zadržte to musíme se pobavit o tom, co budeme s tím dělat. To by mohlo dopadnout špatně. Teď si Lepo nepřeješ, abychom o tom mluvili. Lepo si totiž myslí, že každý, kdo bude mluvit o šedých agentech, je před nimi v nebezpečí. Jenomže já vím, že to je přesně naopak. Ten, kdo o nich ví, už je před nimi v bezpečí, protože už ho mi mohou podvést a oloupit. Proto jsme vás tady zvolali. Tak co, přidáte se někdo k nám? Jo, já půjdu. No, tak vidíš, Pepo. Tak můžeme pomáhat. Tak jo. A teďko se musíme poradit, co uděláme. Tak máte někdo nějaké návrhy? Myslím, že bychom se měli obrátit na vědce, na odborníky na čas a poradit se s nimi. Mějte pokoj vědci, těm se taky nedá věřit. Co když pracují pro zloděje času, to bychom byli v pěkný brindě. A já mám lepší návrh. Obrátíme se na policii. A co tady si může policie? Ti to budou už vědí a jsou bezmocní, anebo to ještě nezjistí. A jestli na to nepřijdou sami, nemá cenu dostat ani nikomu. No, nevadí, děti, já už jsem všechno promyslel. Jenom jsem čekal, jestli někdo z vás nebude mít lepší nápad, než mám já. Tak to uděláme následovně. Uděláme veliký průvod přes celé město. Uděláme si mnoho transparentů a vyjdeme do ulic. A řekneme všem, úplně všem v celém městě, o šedých agentech. Tak, jdeme na Tak
Nadějí, láskou i vírou. Nadějí, láskou i vírou. Nadějí, láskou i vírou. Se tím písem může stát. Jenom ten, kdo pravdu věří, času i stále dobře měří. Jenom ten, kdo pravdu věří, si může s námi zát. Nadějí, láskou i vírou. Nadějí, láskou i vírou. Nadějí, láskou i vírou. Nadějí, se může zát. Nemá to smysl, nikdo už nepřijde. Dobrou noc, mamo. Tak to vidíte, s dospělými nejde počítat. Nikdy jsem jim nevěřil, ale po dnešku s nimi nechci nic mít. Ahoj, mamo. Pepo, ty už taky odcházíš. No, mamo, vlastně jsme hodně na stávce. Ale vždyť je neděle. Musím, je to o tom nejde na řeči. Ale zrovna dneska bych byla ráda, kdyby zůstal. To taky. Gigi! Jo, já taky musím. Dělám teďko nočního vrátného. Nebuď smutná, mamo, že to nevyšlo. Zítra si vymyslíme něco lepšího. Nějaký lepší příběh. Ale Gigi, ty víš, že to nebyl žádný příběh. Pojď se mnou. To myslíš mě? Tak jo, počkej, já už jdu. Počkej. Předstoupí agent BLL na 553 lomeno C před nejvyšší soud.
Vy jste agent BLV? Ano, jsem. Jak dlouho jste ve službách Ústavu pro úspory času? Od té roce jsem vznikl. No, to je přeci jasné. No, takové zbytečnosti si to příště prosím vás odpuste. Kdy jste vznikl? Přesně před 11 lety. 6 měsíci, 8 dny, 4 hodinami, 2 minutami a 5 vteřinami. Jste si vědom toho, že v tomto městě žije nikoli nezanedbatelný počet dětí, jež pojali hrůzostrašný plán sezvat celé město a poté je informovat o naší existenci? Ano, jsem. No, a jak si vysvětlujete, že tyto děti vůbec mají ponětí o naší existenci? Také si to můžu vysvětlit. Ale pokud bych směl něco připomenout a doporučit, rád bych nejvyššímu soudu doporučil, aby celou záležitost nebral vážně, než si zaslouchal. Šlo pouhý dětský čin, nic víc. Mimo to bych rád připomenul, že se nám podařilo bez jakýchkoliv potíží zamezit onomu připravovanému shromáždění obyvatel. Jednoduše jsme lidem k tomu neponechali žádný čas. A i kdyby se nám to bývalo povedlo, jsem přesvědčen, že by děti nezmohly nic víc, než připravovat dospělým pohádky o zlých loupežnicích. Takže jsem dokonce toho názoru, že jsme měli připustit, aby se ono shromáždění konalo. A při této příležitosti... Obžalovaný, víte, kde se nacházíte? Ano. No, nenacházíte se před soudem, ustanoveným lidmi pro lidi. Nýbrž před soudem, ustanoveným stejnými jedinci, jako jste vy sám. Vy moc dobře víte, že nás nemůžete obelhat. Proč se o to pokoušíte? To je návis povolání. No, to laskavě nechte na rozhodnutí pana předsedy. Obžalovaný, vy moc dobře víte, že pro naši práci není nic horšího než právě děti. Kdyby nebylo děti, už bychom si podmanili dávno celé lidstvo. Vždyť i jeden z našich nejpřísnějších zákonů, pánové, zní: děti přijdou na řadu poslední. Výborně. Sedou. Obžalovaný, byl vám znát tento zákon? Ano. A přesto máme neklamné důkazy o tom, že jeden z nás, opakuji, jeden z nás s dítětem mluvil a nepochybně mu vše o naší věci vyzradil. Víte snad, kdo byl ten jeden? Byl jsem to já. Cítíte se tedy vinen? Cítím jsem vinen, cítím, ale rád bych připomenul nejvyššímu soudu, že jsem podle všech dostupných důkazů byl zřejmě očarován. Zmíněné dítě umí zvláštním způsobem naslouchat tomu, co druhý říká. A tak vás omámí. Tak ze mě všechno vymámila. Nevím, jak se tomu mohlo stát, jak tomu došlo, ale přiznám, bylo tomu tak. Obžalovaný, vaše výmluvy nás nezajímají. Naše zákony jsou naprosto neodlomné. Prosím vás, zjistěte nějaké podrobnosti o tom. Jak se jmenuje? Momo. Chlapec nebo holčička? Malé děvčátko. Bydliště? Rozvaliny starého hospitála. Tak, to stačí. Obžalovaný, ujišťuji vás, že to zmíněné dítě už nám více neskříží plány. Budiš vám to utěchou při výkonu trestu. Jak zní rozsudek? Jak zní rozsudek? Rozsudek nad agentem BLV 553/C zní takto. Obžalovaný je vinen velezradou a na místě bude zbaven veškerého času. Milo! No! Pomůžeš mi s ním, a je těžké jako prase. Thank you.
Tak bych poprosil o tvůj, děkuji. Ptáček nám někam uletěl. Je hrozné, že se děti potulují v noci tak tak. Vůbec se mi to nelíbí. Vypadá to, jako by je někdo varoval. A to je ovšem nemožné. Musel by o našem rozhodnutí vědět daleko dříve než my. Jestli se tak opravdu stalo, tak pak jen marníme čas. No, nevím, cože? No, máte snad nějaké lepší nápady? Zajdeme, musíme informovat centrálu. Avšak centrála se nás zeptá, zda jsme důkladně prohledali okolí. No budíš, prohledejme okolí. Ale pánové, jestli Momo mezi tím někdo pomůže, děláme velkou chybu. A teď do práce, pánové. Musíme s tím chvilku počkat. Do policii. Ne, tak teda nepůjdeš. Zavřu tě do blázince a... To bys si chtěl? Ne. Tak vidíš to. Víš co? Počkáme pár dní, než se to uklidní. A do té doby počkáme. A až se to uklidní, tak potom něco můžeme udělat. Vole, a teď se pojď lehnout. Tady centrála. Všichni agenti se okamžitě zapojí do hledání děvčátka Momo. Opakuji, hned začněte všichni hledat děvčátko Momo. Haló, centrálo, viděli jsme děvčátko Momo. A zajistili jste ji? Ne, unikla nám. Jak je to možné? Taky si to nedokážeme vysvětlit. Je to jakési divné. Kde jste teď? V části města, kterou vůbec neznáme. Takové místo ve městě není. Vypadá to, jako by leželo na pokraji času. Cože? Okamžitě pronásledovat a dostat ji za každou cenu. Posíláme vám posily. Tak do práce, chlapi! Ani já tomu nerozumím.
vyšetřující okolnosti soudu. Chcete říct, že půjdeme k soudu? No, chválit nás rozhodně nebudou. Pánové, naše situace je vážná. Prosím, zde jsou fakta. Při pronásledování děvčátka Momo jsme nasadili skoro všechny agenty. Stíhání trvalo 6 hodin, 13 minut a 8 vteřin. Agenti tak zanedbávali svou hlavní činnost, získávání času. A zároveň mnoho času sami spotřebovali. Celkové ztráty tak činí 3 miliardy 738 milionů 259 tisíc vteřin. To je víc než jeden lidský život. Pánové, naše sejfy pro uskladnění času nejsou nevyčerpatelné. A kdyby jsme tím pronásledováním alespoň něco získali, ale děvčátko nám uniklo. Jde tak o čas celá bezúčelně utracený. Zkrátka dobře, pánové, toto se nesmí opakovat. To by nevělo. Pánové, i mně leží na srdci dobro ústavu pro úspory času, ale přesto si myslím, že se zbytečně znepokojujeme. Všichni víme, že naše sejfy ukrývají dnes již tak velké částky času, že není proč se znepokojovat. K další více. Dítě nám sice uniklo, uteklo z našeho světa času, ale co více jsme si přece mohli psát? Chtěli jsme se ho zbavit a už tady není. Za mě dobrý. To, co bylo řečeno teď, považuji za nezodpovědnost, pánové. Musíme se pravdě podívat do očí. Je prakticky nemožné, aby se nám nějaké děcko vymanilo z území času. Někdo mu musel pomáhat. A my dobře víme, kdo. Jde o mistra Hoď. Ježišmarja! No ano, vím, že brutální toto jméno vyslovit. Ale musíme vidět věci tak, jak jsou. Nejen, že to děvče pošle zpátky, ale určitě jí vybaví nějakou zvláštní silou. Poté budeme ve smrtelném bezpečí a budeme muset obětovat vše. Jakákoliv šetrnost by nás mohla přijít příčerně drahu. Všem řečí říkal, že do toho máme objevovat a být připraveni udělat vše. Ona má pravdu, ale jako má děvčátko Momo smutno, kdo z nás dnes neví a tak se musíme zabývat. Pánové, zachovejme chladný rozum. No, vezmeme na vědomí, že Momo se vrátí a zároveň i to, že nejsme schopni s ním účinně bojovat. Jak nás poučil osud rozpuštěného agenta BLV 553C. No, jenže když se to správně navlíkne, tak to nikoho nebude bolet. Pánové, pořád uvažujeme, jak se děvčátka mohou zbavit. Bude nás to sice oprávněný strach, ale to je špatný reakce. Myslím, že si necháváme uniknout velkou příležitost. Proč bychom se nepokusili získat Momo na naši stranu, aby nám ukázala třeba cestu k tomu, ke kterému neznám. Momo nás může vést. A když se s tím pořádně vypořádáme, tak bude všechny čas na. Víte ale, že jí nelze obrvat. Kdo říká, že budeme rád, řekněme, že se zamýšlíme. V tom případě s námi spolupracovat. Přirozeně bychom jim museli něco nabídnout. Třeba času. Co prosím? To asi nepůjde. To dítě už má tolik času, kolik chce.
Měl bych určitý návrh, dovolíte? Udílí se vám slovo. To dítě miluje své přátelé, je na ně prakticky odkázáno. Je pro něj radost jim dávat svůj čas. Co se stane ale s dítětem, když s ním nikdo čas nebude sdílat? Tudíž, když naše záměry nebude podporovat dobrovolně, budeme se muset zaměřit na její přátel. Především je to nějaký Gigi, Pepo, Koště a nakonec děti. No s dospělými si poradíme, ale co s dětmi? O ty se postarají naši pomáhači, kterým nutneme ty správné myšlenky. Já jsem mistr Hora. Sekundu z minuci z Hora. Oh, opravdu jsi mě čekal? Jistě, poslal jsem pro tebe svoji želbu, Kasiopeu. A proč jsi pro mě poslal želbu? Abych tě uchránil před všednými muži. Jenom tady jsem bezpečí. Ty je blíži. Já se pošlím. Ale proč? Protože jsi jim provedla to nejhorší. Ne, to jsem neudělala. Ale ano, způsobila jsi, že se jeden agent musel prozradit. Vyprávěla si o tom svým přátelům a dokonce si povedala pravdu celému městu. Ale že jsme šli s Kasiopou přes celé město. Kdyby mě chtěli najít, byla by to pro ně hračka. Co myslíš, mohlo se to stát? Ani za nic. Když mimo, Kasiopea vidí čas budoucnosti, asi tak půl hodiny dopředu. Přesně, půl hodiny. Takže mimo, Kasiopea věděla, zdali, že nemůže potkáte nebo ne. To je ale úžasně praktické, takže věděla, kudy máme jít, abychom všechny muže nikdy nepotkali. Není to tak jednoduché. Kasiopea část budoucnosti zná, ale nedokáže na ní nic změnit, je to bezmoc. Jsem z toho zmatená. Tak je tedy k ničemu, že to ví? Někdy ano. Ale například věděla, že když půjdete to a to cestou, všechny agenty nikdy nepotká. To není tak málo, nemyslíš? Ale vraťme se k těm přátelům. Ty plakáty na mě udělali veliký dojem. To pak si je četlo? Jo, škoda, že kromě tebe nikdo jiný nečetl. O to se postarali všichni muži. Ty znáš Dubku, že? Ano. A oni znají mě. Chodíš k ním na návštěvu často? Ale co tě nemá? To mi nikde nikdo nikdy neodchází. A oni tě navštěvují? Není strach něče. I kdyby znali cestu do ulice, nikdy nebyla, sem by nemohli vkročit. A oni ji neznají. Odkud ti to všechno víš? Odkud víš, že jsou ve městě a že jsme s dětmi malovali plakáty? Mám totiž vševědoucí brýle. Chceš se podívat? Jo. Jsou trošku vachrátý, ale jsem tam nějaký žlubr, který dám jim pozor. Tak jo, tak ta hračka stojí, já ti nerazbím. Nevidím přes něj vůbec nic. To přejde, není lehké dívat se přes brýle, které vidí všechno. To mluví o tobě. Nechápu, jak si jim mohla uniknout. Proč mají šedé obličeje? Protože vznikají z něčeho, co je mrtvé. Stravují čas patřící lidem, ale ten čas jakoby zemřel, jakmile přestane patřit svým pravoplatným majitelům. Všichni muži nejsou lidé? Ne, mají pouze jejich podobu. A co tady jsou? Ve skutečnosti nejsou nic. A odkud se berou? Lidé jim dávají možnost, aby vznikli. Už samotná možnost stačí k tomu, aby se to dělo. A teď jim lidé dávají další možnost. Tedy možnost, aby všichni lidi ovládali. A kdyby neměli komu ukradnout čas? Tak by se změnili hole, nic z něhož povstali. Problém ale je, že mezi lidmi našli mnoho pomáhačů. Máš ráda hádanky? Jo, mám. Ty nějakou znáš? Ne!
přece je ten čas doopravdy? Nevím. To bych rád, kdyby jsme to přišli. Já nevím. Zkus. Čas je, ale nemůžeme ho ukoupit a stírat ho v ruce. Takže... Není čas jako v hůně? Ne, ne. Čas ale někde musí vznikat. Takže jo, čas jako hudba! Já myslím, teda doufám, ona přicházela někdy z velké dálky a zněla jako by na mě. Ale ne, asi to byla samé nesmysly. Já myslím, že si to řekla moc hezky. Za to ti svěřím malé tajemství. Tady nikde není, vzniká čas všech lidí. Ty máš výlku lidského času? Ale ne, já jsem ten správce. Jen předělují lidem čas, který je jim určený. Takže... Já nic jsi smrt? Kdyby lidé věděli, co je to smrt, nebáli by si. Chceš vidět, kde vzniká čas? Jo. Dobře, vemu tě tam. Ale musíš mi něco slíbit. Až tam budeme, nesmíš se na nic zeptat, nesmíš ani promluvit. Slibuješ to? Jo. Dobře. Než se ti začne stýskat po tvých přátelích. Dobře. A můžu jí potom o tebe vyprávět? Co mi tam nechal? Je-li to opravdu tvé přání, musíš umět čekat. Čekání mi nevadí. Musíš umět čekat, mé dítě. Tak jako v zemi semínko po celý jeden slunokrůh. Tak ho vyváliš tobě vyrostou slova. Chceš čekat tak dlouho? No. Dobrá. Tak tedy dobrou noc. Thank you.
přestávka a po ní budeme pokračovat.